Slované, část 11. V líčení počátku českého ryze slovanského státu jsem dospěl až k osobnosti, která je pro český národ zřejmě nejvýznamnější, k osobě knížete Václava, který byl prohlášen za svatého a stal se patronem české země. A zase jsme u toho. Vezmeme-li v úvahu všechna dostupná fakta a vyjádření renomovaných historiků, bylo to s tímto svědcem zřejmě poněkud jinak. Začnu s tím, proč byl vlastně prohlášen za svatého. V 10. století se na našem území upevnila moc německého kléru, kterému se podařilo vyhnat slovanské a staroslověnsky hovořící kněze, kteří působili především na Velké Moravě. Klérus potřebuje mít poslušné ovečky, které budou uctívat jim, tedy kněžím, vhodnému a jimi vytipovaného jedince. Ještě za působení Václavova otce, knížete Vratislava, nebyly Čechy ještě 100% christianizované. Především na venkově a v zapadlých koutech tehdejšího českého knížectví stále přetrvávalo pohanství a uctívání pohanských bohů a christianizace tam prorážela jen velmi pomalu a obtížně. To je jeden fakt. Babička svatého Václava, taktéž svatá Ludmila, manželka prvního písemně doloženého českého knížete Bořivoje I., s ním se dala právě na Velké Moravě pokřtít přímo arcibiskupem Metodějem, byla po tomto křtu až bigotně věřící, na rozdíl od svého manžela, knížete Bořivoje, který nebyl nijak horlivým křesťanem. Tento fakt vyplývá z toho, že odmítal posílat proti vsím, kde jejich obyvatelé nepřijali křesťanství vojenské výpravy s kněžími, aby tam provedli násilnou christianizaci. Na rozdíl od své manželky Ludmily, která se právě za tyto výpravy přimlouvá. A tato bigotní křesťanka pak vychovávala svého vnuka Václava v přímé poslušnosti křesťanské nauky. To se projevilo později, již v dospělém věku, kdy kníže Václav, to ještě nebyl svatý, všemožně podporoval klérus přicházející většinou z Bavorska či Saska a navíc uznal podřazenost českého knížectví saskému vévodovi a pozdějšímu králi východofranské říše Jindřichu I. Ptáčníkovi. Zároveň ale není pravdou, že to byl právě svatý Václav, kdo uznal a platil dnešním Němcům velký tribut. Ony známé hřibny stříbra a voli. Tento tribut se zavázal platit již jeho otec Vratislav. A Václav se k němu stavěl velmi vlažně. Některé roky vůbec tribut neplatil a jiné roky zase v mnohem menší míře. Faktem ale zároveň je, že ač mu to jeho družiníci radili, nikdy tento tribut nevypověděl. Jelikož po porážce saského krále Jindřicha I. Ptáčníka podvolil zemi jeho faktické nadvládě, musel zároveň přijímat a také platit mnohem větší počet kněží, stavět jim kostely a sídla a například to byl on, tedy pozdější svatý Václav, kdo založil rotundu svatého Víta, ale i další stavby. Lze tedy říci, že svatý Václav šel plně na ruku původem německým kněžím. Ti si chtěli zajistit všechny své výhody i do budoucna. A proto byl kníže Václav téměř okamžitě po své smrti 28. září 935 těmito kněžími označován za svatého. A protože tehdejší lid neměl jiných informačních zdrojů nežli kněžské kázání, rychle vzal za svoje Václavovo blahořečení, i když to přišlo až později. Svatý Václav se stal pro německý klérus významnou osobností, velmi výhodnou pro něho, a také ho kult všemožně vyzdvihovali, na rozdíl od jeho zřejmě nevlastního bratra, knížete Boleslava, který fakticky založil český stát ještě na větším území, nežli je tomu dnes. Jenže ten se kněžím nehodil. Nakonec po léta s Němci bojoval a tak se z něho stal vyvrhel a z Václava svatý a ikona českého národa. K jeho popularitě přispěli i čeští obrozenci,
kteří potřebovali navázat na prosazovanou osobnost a známou osobnost, a navíc, když se jednalo o Čecha. A tak vznikl kult svatého Václava, který byl označen za patrona české země. Tohoto kultu využili i němečtí okupanti za protektorátu a Čechům, kteří se zasloužili o rozvoj faktický podřízenosti ve všem Němcům, udělovali řád svatováclavské orlice za velmi vzácné nebo důležité činy pro německou říši. Byl to nacistický a německý řád. Bohužel se jeho vliv v současné době opět pro německý naladění politici snaží oživit. Osobně se domnívám, a bude potom řeč později, že mnohem větší význam pro vznik a rozvoj českého suverénního nezávislého státu má jeho zřejmě nevlastní bratr kníže Boleslav. K tomu se také ještě dostanu. A nyní se po tomto úvodu podívám na osobu knížete Václava, později prohlášeného za svatého, podrobněji. Kdy se Václav narodil, není dodnes zcela jasně prokázáno. Vychází se pouze z legend oslavujících jeho svatost. Tam se uvádí datum narození rok 907 a úmrtí víme přesně, bylo to 28. září roku 935. A opět musím udělat svoji oblíbenou odbočku. Podle těchto dat by měl svatý Václav zemřít ve svých 28 letech. Dříve ještě za první republiky se dokonce uváděl rok jeho úmrtí 929, tedy ještě o 6 let dříve. A to by mu bylo jenom 22 let. Jenomže významný český antropolog profesor Emanuel Vlček určil věk úmrtí svatého Václava podle Lepky na 40 až 45 let. To tedy znamená, že se musel narodit dříve, a nebo Lepka, nosívaná při svatováclavských slavnostech ve Staré Boleslavi, nebyla Václavova. Jenomže to bylo Vlčkem vyvráceno, nebo se vyznačovala typickými znaky přemyslovských knížat. O jejich identitě není pochyb, tudíž je tímto výzkumem zpochybněno datum narození, ale i možnost, že by jeho matkou mohla být knižna Drahomíra, nespochybnitelná matka knížete Boleslava. Nyní se podívejme společně na život svatého Václava. Moc toho není. Pro poznání Václava života nám chybí dostatek spolehlivých dobových pramenů. Základem toho, co o něm víme, jsou legendy. Jenže legendy kdysi bývaly něco, co bychom dnes označili za propagandu nebo reklamu. Nebyly psány za účelem zachytit věrně pravdu, nýbrž toho, kterého co nejvíce adorovat, vyzdvihovat. Byť to pravda ani nebyla. Takže legendy musíme brát s velkou rezervou. Další informace o Václavově životě pocházejí z historických zápisů dění sousedních států, přičemž nejvíce informací čerpáme z okrajových zpráv jen o málo mladšího saského kronikáře Vidukinda. Ten totiž žil ještě v době života Václava, i když v době jeho smrti mu bylo pouze 10 let. Tudíž lze říci, že většinu poznatků o jeho životě je možné zpochybnit a historiografie umí podat jen nejasný, či dokonce jen možný obraz knížete Václava. Byl prokazatelně synem knížete Vratislava prvního a zatím s největší pravděpodobností neznámé ženy, neboť Drahomíra nemohla být jeho matkou, dokonce jsou náznaky, že byla přibližného věku. Jelikož nemáme o žádné jiné manželce Vratislava prvního informace, lze předpokládat, že Drahomíra byla jeho jedinou ženou a matkou svatého Václava byla asi souložnice. Předpokládaný rok narození 907 byla ale profesorem Vlčkem v podstatě vyloučena. Václav se měl podle místní legendy, která ale nebyla nikdy historicky doložena, narodit na hradišti Stochov poblíž dubu svatého Václava. Svatováclavský dub je skutečností, jde o jeden z nejstarších dubů u nás a roste právě ve Stochově poblíž Kladna. Jeho stáří se odhaduje od 9000 až do 1130 let. Je vysoký kolem 20 metrů a obvod jeho kmene v roce 2003 činil 782 cm.
Mladší údaje o měření uvedeny nejsou. Výchovy Václava se ujala babička Ludmila. A opět jsme u toho. Pokud by byla jeho matkou Drahomíra, proč by jej odkládala natrvalo do péče své tkyně, se kterou se nesnášela? Opět to svědčí o faktu, že matka Václava nebyla urozená žena a proto se ho musela ujmout urozená babička Ludmila. Žil s ní v tehdy jednom významném českém sídle, v Budči, a dostalo se mu na tehdejší dobu u panovníku neobvykle vysokého vzdělání. Učil se nejen latině, ale i němčině a podle první staroslovenské legendy se věnoval i studiu slovanských knih. Samozřejmě se naučil číst a psát. Jeho otec Vratislav I. zemřel 13. února 921. To bylo Václavovi, pokud bereme rok 907 jako skutečné datum narození, 14 let. V té době ale mnozí jiní na trůn v tomto věku již nastupovali. Proč tomu tak nebylo u Václava? To nevíme. Legenda uvádí, že v době smrti svého otce nebyl Václav považován za zletilého, proto nemohl nastoupit vládu. Kdy dosáhl dospělosti, tak není známo, ale známo je, že se ujal vlády na podzim roku 925. To prý měl být už dospělý. Ovšem, jak s tímto uvedeným faktem koresponduje zkoumání profesora Vačka? Něco nám to tady prostě časově a věkově nehraje. Nicméně Václav se ujal vlády v roce 925, což je doloženo, a jeho české knížectví se tehdy rozkládalo především na území dnešního Středočeského kraje. Bylo ohraničeno opevněnými hradišti umístěnými v přibližně 30-kilometrovém okruhu kolem ústředního sídla Pražského hradiště. Ve zbývajících částech dnešních Čech byla zřejmě další česká knížectví, spíše však to byly kmenové svazy anebo supregulus, podřízená knížectví. Václav se s těmito kmeny dostával často do vojenského konfliktu. Například Kristiánova legenda uvádí ho střet s koužimským knížetem, kterého sice přemohl, ale vládu mu ponechal. Tento fakt by tudíž svědčil spíše o upevňování vůči role pražského knížectví u ostatních, nežli o snaze o expanzi. Až mnohem později Dalimil ve své kronice uvádí i jméno koužimského knížete. Jednat se mělo o zlického knížete Radslava. Je docela možné, ale doloženo to není, že tento Dalimilem popisovaný jev může souviset se sasko-bavorskou intervencí v Čechách roku 929, což by zase ukazovalo na samostatnou politiku koužinského knížete Radslava. Jinak co se týče zahraniční politiky raného českého státu, byť se jednalo ještě o malé území, tak určitou jednotnost českých knížat lze vystopovat v dobových zahraničních kronikách už od 9. století. Například se popisují odvedené daně českého knížete, jmenovaný nebyl, východofranské říši, nebo i křest 14 českých knížat roku 845 v Bavorském Řezně. O tomto na tu dobu významném nábožensko-politickém aktu se píše ve Fulských letopisech. Byla to ojedinělá událost. Ke křtu 14 českých knížat došlo na popud Ludvíka II. Němce 13. ledna roku 845 na jeho královském dvoře. Fulské letopisy sice uvádějí, že se na královský dvůr ke křtu dostavilo 14 českých knížat i s jejich družiníky, ale o podrobnostech této události se již kronikář nezmiňuje. Nejspíš se jednalo, domnívají se historikové, o dobrovolné a svobodné rozhodnutí kmenů nebo těch podřízených knížectví přihlásit se ke křesťanské víře. Toto rozhodnutí mohlo být podniceno i porážkou kmene Obodritů roku 844. Faktem ale je, že i když česká knížata kres přijala, později si ke křesťanství zřejmě utvrdila odpor kvůli zlé politice východofranského krále Ludvíka II. Němce, který byl pro české země trvalou hrozbou. Stopy po odezvě tohoto rozhodnutí ovšem nenalezly ani archeologické výzkumy.
Podívejme se na příčiny tohoto pro Čechy dosud vyznávající své pohanské bohy významného počinu. Zase zatím byla politika a peníze. Čechy si podmanil placením tributu, tedy jakéhosi výpalného nebo jistou formou daní, již roku 806, kdy franský král, tehdy to ještě byla jednolitá franská říše, Karel Veliký, ten vojensky dobyl téměř celé území dnešních Čech a podmanil si je. Tento systém podvolení a placení tributu se však začal hroutit ve druhé polovině 20. let 9. století. To se v podstatě začala hroutit celistvá franská říše. Když pak později, a bylo to roku 840, Ludvík II. Němec ustupoval před vojskem otce, svého otce a císaře Ludvíka I. pobožného přes zemi Slovanů, kladli mu Češi překážky. Tak toto sice bylo zaznamenáno ve fúdských letopisech, ale v podstatě se jednalo o vojenský odpor českých kmenů vůči drancujícímu franskému vojsku. A není se co divit. Kdo by si nechal ukrást výsledky své dřiny a nechal by vojákům celou svou úrodu? To tehdy fakticky znamenalo, že české kmeny odpadly od franské říše. Další změna nastala takzvanou Verdunskou smlouvou, podepsanou roku 843, podle níž si území tehdejší obrovské franské říše rozdělili tři synové posledního císaře celé své říše Ludvíka I. pobožného. Tehdy třetí ze synů, Ludvík II. Němec, obdržel východní část říše, která se později stala východofranskou říší. Této oblasti však Ludvík II. Němec vládl již dříve jako král bavorský, ale ona Verdunská smlouva mu nahrála k naprostému podmanění si slovanských kmenů a knížectví na našem současném území. Jednalo se tehdy o naprosto jasnou agresi vůči východním suverénním slovanským knížectvím. A jako obvykle se tato agrese obalila do vznosných slov o upevňování křesťanské víry v českých knížectvích, kde jaksi upadala a lid se prý zase obrátil ke svým pohanským bohům. Nejdříve, a o tom jsem již hovořil, v roce 844 porazil v kruté bitvě Ludvík II. Němec obodryty z polabských Slovanů. Při této bitvě zahynul i jejich kníže, tedy obodrydů, Gostimisa. Získané území pak Ludvík II. Němec přidělil sice slovanským knížatům do správy, ale jenom těm, kdož jej na slovo poslouchali a plnili jeho příkazy. Touto porážkou silných polabských Slovanů dostal Ludvík II. Němec chuť i na území středních současných Čech, ale chtěl jít ještě dál. Chtěl získat celé území i se současnou Moravou a Slovenskem. Měl na to dost silnou armádu. Tato porážka obodrytů zřejmě postrašila česká knížata natolik, že se začali obávat vojenského zničení své kvetoucí země, ztráty svého vlivu a postavení a mnohdy i života. Podle historika Dušana Třeštíka se proto nechala česká knížata raději pokřtít, aby předešla vojenskému konfliktu s východofranským, pozdějším východofranským králem. Třeštík také připustil, že by se mohli Češi inspirovat křtem Moravanů roku 831, který Moravanům přinesl umírněnější vztahy s východofranskou říší. Historik Václav Novotný šel ještě dál. Podle něho postrádali zase čeští vladaři ochranu od mocného krále Ludvíka II. Němce a proto raději přijala křest. Odkud česká knížata vyrazila, zda společně nebo zvlášť, kde se setkala, to se neví. Tudíž je neznámá i délka jejich cesty. Je také nutno zmínit, že toho roku byly v lednu kruté mrazy, jak uvádí kronikář, a tak ani není jasné, proč knížata vyrazila na cestu v takové zimě, když tehdy se nijak nespěchalo. Je fakt, že do března dorazilo 14 českých knížat, ale geograf Bavorský, to je tehdejší kronika současná, uvedl, že se v České Kotlině v té době nacházelo 15 knížecích hradišť. Čímž je jasné, že v Čechách tedy vládlo 15 knížat.
takže jeden z nich se Ludvíku II. Němci nehodlal poddat. Dušan Sešník se domnívá, že znalosti tehdejších politických zvyklostí, že o tom, zda se česká knížata dají pokřtít, pravděpodobně rozhodl jejich sněm. Ten sice není nijak písemně doložen, ale jsou o něm jisté předpoklady. A proč? Čechy v té době nebyly sjednocené a neexistoval kníže, který by měl mezi ostatními výsadní postavení. Všichni si byli rovní. Stejně tak se ve fulckých letopisech uvádí, že král Ludvík II. Němec byl příjezdem českých knížat, aby se v Řezně, kde pobíral i s arcibiskupem, dali pokřtít, tak překvapen, že musel arcibiskupa povolat, odkud si, kde zrovna pobýval. Co svědčí o tom, že se s králem nevedla žádná předběžná jednání. Ani samotný křest neprokazuje, že by jej přijal i celý kmen Čechů. Dušan Třešník byl sice toho názoru, že knížata reprezentovala celý kmen Čechů, a to i přesto, že jeden kníže se k němu nedostavil. To ovšem odmítla polská historička slovanstva Joana Alexandra Sobiesiak, která tvrdí, že tehdy v Čechách existovala tři mocenská centra kolem hradišť Levý Hradec, Drahůš a Kouřim. Zatímco Hradec a Kouřim jsou známé pojmy i v české historii, hradiště Drahůš zase až tolik známé není. Drahůš je skutečně středověké hradiště a nachází se na levém břehu řeky Ohře na jazykovité říční terase v nadmořské výšce asi 190 metrů. Je totožné s hradem téhož jména, o něm se zmiňoval již Kosmas ve své kronice a na něj se odkazovala polská historička. Ta dále tvrdí, že tato tři mocenská centra spolu nemohla spolupracovat politicky, takže toto tvrzení asi bude pravděpodobnější. Česká knížata se zřejmě po křtu zavázala králi Ludvíkovi II. Němci podporou jeho vojska na příští rok a prakticky se mu podala. Ludvík II. Němec si tím chtěl bez pochyby zajistit volný průchod přes Čechy následujícího roku, když se chystal vojensky udeřit na Velkou Moravu. Ale zpět ke svatému Václavovi. Omlouvám se posluchačům za velmi obšírnou stať o tomto svědci, ale domnívám se, že jako jedna z hlavních postav celé české historie si ten čas a prostory si zaslouží. Ještě jsem nezmínil, že již dět Václava Spytí Hněv se podvolil franskému vlivu, tehdy bavorskému, a souhlasil s vyplácením tributu za Čechy. O jistém výsadním postavení knížete Václava v rámci celého českého celku by mohla svědčit zpráva, že se saskému vévodovi Jindřichovi zavázal odvádět daň z celých Čech. A to také, byť nepravidelně a ne vždy v plné výši, hradil. Tehdejší Václavovo v podstatě malé knížectví, a my víme, že se nacházelo jen ve středních Čechách, nebylo jednotné. Dokládá to i střet Ludmily a Drahomíry ještě před nástupem Václava na trůn. Obě ženy však měly kolem sebe silné skupiny věrných přívrženců a tyto skupiny se spolu nemohly usmířit a táhnout za jeden provaz. Václav byl až bytostně spjat se skupinou kolem Ludmily, která ho vychovávala. Svědčí o tom i zpráva legend, že po nástupu na trůn nechal přenést ostatky kněžny Ludmily z Tetine do Prahy a se slávou je opět pohřbít. Dále legendy uvádějí, že Václav povolal naspět do svého knížectví všechny Drahomírou vyhnané kněze a naopak vyhnal svou údajnou matku. Drahomíra, tvrdí legendy, jako zavělá pohánka předtím vyhnala kněze jen proto, aby nemohli kázat křesťanskou víru. Jenomže tomu tak nebylo. I Drahomíra byla pokřtěná. A i když možná v duši byla stále pohankou, nemohla se tak projevit na venek. To by ji odsoudili i její věrní družiníci křesťané. Drahomíra naopak vyhnala německé kněze a na jejich místo povolala české, kteří byli vyučeni na Moravě arcibiskupem Metodějem a v tomto duchu
učili i své nástupce, tedy kázat staroslověnsky. A Václav, poslušný toleník východofranské říše, konkrétně saského Jindřicha, povolal opět německé kněze přednášející mši latinsky zpátky. A Drahomíru, a jsem osobně přesvědčen, že to nebyla jeho matka, ale k tomu se dostanu, a ani být prostě nemohla vzhledem k věku, vyhnal, aniž by k ní cokoliv blízkého cítil. A hlavně proto, aby si upevnil v knížectví moc. Vždyť tam působily dvě protichůdné politické směry, nebo dva protichůdné politické směry. Jakmile se vypořádal se skupinou věrnou Drahomíře, ty její družiníky rozeslal všude po světě, zkrátka se jich zbavil, tak i klidně povolal zpátky do Prahy, protože věděl, že byla rozprášena její skupina a ona byla sama politicky bezmocná. V pozdějším období se po relativně krátkém období politického kynlidu opět obnovilo politické rozdělení smýšlení. To, když dospěl skutečný syn kněžny Drahomíry Boleslav, který zcela pochopitelně zaujímal stanoviska podobná své matce. Boleslav vyčítal Václavovi jeho podanství Sasku a také sám, když se pak uchopil moci, se Saskem 14 let úspěšně válčil, ale k tomu se dostanu později. Nyní se podívá na podstatu většiny legend o svatém Václavovi. Jeho vztah ke křesťanství je legendami, samozřejmě psanými na podporu křesťanství a většinou mnichy, doveden až do těžko uvěřitelného ideálu mnicha na trůně. Kníže, který byl ve skutečnosti jak v domácí, tak i zahraniční politice celkem úspěšný, musel být i patřičně tvrdý. Nevyhýbal se ani nutným válkám a bitvám, jinak by si neuhájil svou pozici. Podle antropologa profesora Emanuela Vlčka měl muž asi 40-letý, maximálně však 45-letý, na lebce několik zhojených jizev, podle jeho úsudku způsobených zraněními v boji. Jelikož jich měl několik a zkoumání dalších, zejména dlouhých kostí svědce není možné, neboť nejsou k dispozici, svědčí to o tom, že za svého života podstoupil více bojů, pravděpodobně i bitev. Pro středověkou katolickou církev však byl potřebný světec, kníže světec. A tak se kronikáři, snad aby se jako mniši zavděčili požadavkům nadřízených, doslova předháněli v líčení jeho asketismu až na svou dobu přes přílišného bigotního věřícího křesťana v skutku světce. Musíme si uvědomit, že legendy se o knížeti Václavovi psaly až později, a to v době, kdy křesťanskou katolickou víru velmi ovlivňovalo tzv. Klunýské hnutí. Jehož následky zasáhly českou oblast až ve druhé polovině 10. století, tedy v době vzniku prvních legend o svatém Václavovi. Co to bylo ono klunýské hnutí? Vzniklo poměrně brzo, během vlády Karla Velikého na území franské, tehdy ještě celistvé říše. Snahou tohoto kněžského hnutí bylo upevnění autority církve a papežské moci. Tato církevní reforma silně ovlivnila klášterní, duchovní a kulturní život v západní části středověké Evropy. V té době totiž začal probíhat dlouhotrvající boj mezi papeži a vládci evropských zemí o moc. Vladaři usilovali o veškerou svou světskou moc, při níž by církev do ní nezasahovala, zatímco papeži a jejich preláti usilovali o celkovou moc, tedy chtěli prosadit, aby církev a papeži byli nadřazeni i králům, císařům a všem panovníkům. Tento boj trval pak několik století a byl vyprovokován právě reformou vymyšlenou a prosazenou mnichy v klášteře v Kluny. Pod vlivem této klunické doktríny pak vznikly všechny legendy o svatém Václavovi. Církev potřebovala k prosazení své nadvlády knížete světce. Nebyl po ruce, a tak si ho vyrobila. Zprávy o jeho kácení pohanských model, vlastnoručním pěstováním révy a obilí pro vlastnoruční výrobu vína a hostihí, vykupování otroků, vlastnoruční polní práce a mnoho dalších v legendách popisovaných cnostech knížete Václava mu s největší pravděpodobností hraničí s jistotou byly připsány až dodatečně
jako obecné křesťanské cnosti bez jakéhokoliv historického základu. Stejně to je s legendami při jeho výstavě kostelů. Není nijak historicky doloženo, že by stavěl větší množství kostelů. V té době bylo na Hradištích zvykem vystavět kamenné kostely. U Václava je jediná výjimka, kdy je historicky doloženo, že založil kostel svatého Víta v Praze, ze kterého později vznikla naše katedrála. Kostel vznikl jeho zásluhou, respektive byl dostaven asi v roce 930 a byl zasvěcený právě svatému Vítu, jehož ostatek dostal Václav od saského Jindřicha po své válečné porážce s ním v roce 929. Tímto ostatkem bylo zřejmé, neboť naprosto jistě se to neví, v kostele doložena ruka světce. Ostatně první kostel Panny Marie v pražském sídle vystavěl již děd Václava Bořivoj. Jeho strýc Spitihně v Hradišti opevnil valem a otec Václava Vratislav postavil druhý větší kostel svatého Jiří. Pro svou stavbu již třetího kostela v pražském Hradišti musel mít Václav nějaký zřejmě symbolický a reprezentativní důvod. Velká rotunda svatého Víta byla prý postavena, jak uvádějí legendy, po vzoru kostela římského. Zajímavé je též místo, kde byla Václavem rotunda svatého místa vystavěna. Faktem je, že archeologickým výzkumem bylo zjištěno, že uprostřed dnešního třetího nádvoří u vyvýšeniny bylo zjištěno starší významné pohřebiště. Existuje domněnka, ale doloženo to není, že rotunda byla postavena u někdejšího nastolovacího knížecího trůnu, či dokonce, zda není toto místo oním bájným posvátným pahorkem Žiži, kde byly prohlašováni knížaty mytická knížata. Faktem ovšem je, že kostel byl Václavem postaven na již dříve významném centrálním místě Hradiště mezi oběma stávajícími kostely a stal se natrvalo jedním z center Hradiště i celé české církve a státu. Z této pasáže bylo zřejmě nejdůležitějším faktem, že bylo popsáno válečné setnutí českého knížete Václava se saským králem Jindřichem, což dokládá, že Václav nebyl oním vládcem, světcem, nýbrž celým mužem a bojovníkem, neboť tehdy bylo zvykem, že vládce jel do bitvy v čele svých šiků. A stejně tak bylo tehdy zvykem, že se poražený vládce v bitvě musel vítězi podrobit, pokud ovšem bitvu přežil a stal se jeho vazalem. Takže žádný mnich na trůně, žádný světec, normálně se chovající kníže v té době. Vše ostatní bylo legendisty Václavovi pouze přisknuto později tak, jak vyžadovala církev. Nyní se podívám na zahraniční politiku knížete Václava. Ta byla velmi ovlivněna děním především na politické mapě tehdejší Evropy. V roce 911 totiž vymřeli ve Francii Karlovci a velký, silný a jednotný stát se začal rozpadat. Formovalo se nové mocenské uspořádání. Franská říše se rozdělila na dvě, a to západofranskou a východofranskou, ale to nakonec nestačilo, a tak se roku 926 zásluhou Oty I. založila svatá říše římská. Někdy se též dodává přídomek národa německého. Tedy svatá říše římská národa německého. Čechy měli tradiční vztah k Bavorsku, kam také pod řezenskou diecézi spadala česká křesťanská církev. Mocenské centrum se ale z Bavorska přesunovalo do Saska. Jeho vévoda Jindřich Ptáčník, což byl otec Oty I., byl v roku 919 zvolen východofranským králem. V té době, a my to již víme o líčení politických postojů kněžny Drahomíry a její tkýně kněžny svaté Ludmily, se české napojení politiky pomalu přesouvalo z Bavorska do Saska. Jak tyto politické rozpory v nahlížení na zahraniční politiku českého knížectví za regentství Drahomíry a snahou kněžny vdovy Ludmily dopadly, také víme. Václav, když usedl na trůn, musel se potýkat s narušením dlouholeté státní, tedy knížecí orientace. Ta původní byla na Bavorsko
a zároveň musela počítat s diplomacií se severními slovanskými sousedy, neboť právě z nich pocházely manželky Václavova otce i děda. Možná i tyto vztahy zapříčinily, že se i Václav orientoval na severské Slovany a vévodu bavorského Arnulfa, který soupeřil s Jindřichem o královský trůn východofranské říše. Ovšem potom se roku 927 Jindřich s Arnulfem dohodl. Arnulf jej jako krále uznal a navíc se Jindřich dohodl i s nájezdnickými Maďary. Tím se ovšem dostal Václav do politické izolace. Jeho knížectví bylo v té době jediné, které stále uznávalo nadvládu Baborů a jeho vévody Arnulfa. Východofranský král Jindřich Ptáčník však byl za prvé velmi expanzivním člověkem a za druhé byl válečníkem, který se nerozpakoval vytáhnout kdykoliv do války proti komukoliv. Navíc většinou vítězil a jeho vojsko získávalo mnoho bohatství z tehdy zcela obvyklého drancování. Jindřich Ptáčník nejprve v roce 928 dobyl území lužických Srbů a poté o rok později, tedy v roce 929, vytáhl proti Čechám. A aby to bylo ještě pikantnější, vytáhl za spojenectví bavorského vévody a dřívějšího spojence Čechů Arnulfa a jeho vojska. O této vojenské výpravě informoval kronikář Widukind tak, že Jindřich s Arnulfem neměli problémy během tažení Čechami, neboť jednotlivé malé vládce, postavivší se mu vojensky na odpor, bez větších problémů porazili, až nakonec přirazili k hradbám Prahy. Jindřich se pokusil Prahu dobít, to se mu ale nepodařilo. Jenomže Praha ta byla velmi silně opevněna, ale neměla mnoho zásob. A když se Jindřich rozhodl Prahu vyhladovět, tak se Václav raději vzdál. Východofranský král Jindřich jej vzal na milost, nechal ho žít. Nevzal mu ani jeho knížectví, ale učinil jej svým naprostým vazalem, což Václav podepsal a zemi zatížil poměrně velkým tributem, než bychom řekli výpálným. Čechy, a to jsem již také říkal, ale raději to zopakuji a upřesním, takže Čechy již dříve v různých dobách odváděli, ale nepravidelně daň míru, jak se tomu říkalo. Latinsky se to jmenovalo tributum pacis. Tehdy od roku 806 do Bavorska, ale nyní však již šlo o pravidelný poplatek a poměrně dosti vysoký výměnou za mír. Tato smlouva Václavovi nezbylo nic jiného, než ji podepsat, protože pokud by tak neučinil, Jindřich s Arnulfem by celé knížectví, ale i ostatní na celém českém území vyplenil a utopil v krvi, tak zároveň vypovídala i o dohodě Arnulfa s Jindřichem, což prakticky znamenalo převedení českého tributu, tedy plateb, z Bavorska právě do Saska. A jen tak na okraj, tuto smlouvu odmítli polapští Slované, neplatili nic a byli nakonec zničeni. A tomu, přesně tomu se Václav vyhnul. Dopadlo to vše tak, a to vidíme z toho, co jsem říkal před chvílí, že se Václav s Jindřichem natolik smířili, že mu Jindřich věnoval onem zmiňovaný ostatek svatého Víta, čímž ho fakticky uznal za křesťanského partnera. Podívejme se nyní na to, co o této velmi významné smlouvě knížete Václava říkají historikové. Například František Palacký, ale po něm i další, tuto daň považovali za poddání se říši a tím za počátek začleňování Čech do později vzniklé říše římské národa německého. Václav Novotný o této smlouvě píše, že to bylo faktické přijetí Čech v německé léno. Ostatně polemiky o tomto aktu nepolevují a objevují se názory, vědecké i nevědecké, od záchrany národa před osudem poražených a nakonec vymřelých polabských Slovanů, až po zaprodání země Němcům na věčné časy. Pravda je, osobně se domnívám já, někde uprostřed. Pokud by Václav tuto pro nás potupnou smlouvu nepodepsal, byla by česká země splundrovaná nadlouho.
Zároveň to ale byl signál pro budoucnost, že si lze s Čechami zacházet podle libosti. Kosmas ve své kronice uváděl, že z Čech bylo odváděno 120 volů a 55 hřiven stříbra. Podle něho byl poplatek odváděn synovi Karla Velikého Pipinovi nepravidelně, a to od roku 806. Tento údaj však Palacký považuje za Kosmův omyl a domníval se, že se tato informace vztahuje až k mnohem pozdějšímu Jindřichu Ptášníkovi. Jako důvod Palacký uváděl, že Češi neměli s Pipinem nic společného a navíc jejich stát té době ještě neexistoval. Jinak poplatek z celých Čech do východofranské říše ve formě zlata a stříbra a dobytka je doložen písemně k roku 991, což znamená, že jej platil právě i Václav. Ovšem, v této písemně zprávě není ani zmínka o počtech poplatku. Tvrzení o 120 volech a 500 hřivnách stříbra, která se dostala do historického povědomí národa, není ale pro dobu Václava spolehlivým pramenem nijak doloženo. Nyní se už dostávám k smrti svatého Václava. A jako mnoho dalších věcí z této doby, vypadá to podle současných vědeckých poznatků, že i s touto smrtí to mohlo být jinak, nežli se po celá léta tvrdilo. Za prvé se nejednalo o rodné bratry, nýbrž o nevlastní, to je první rozdíl. Podle názoru a výsledku bádání se ta nešťastná událost 28. září roku 935 stala poněkud jinak. Dlouho, ještě za první republiky, se uváděl rok Václava úmrtí, už jsem to říkal, na rok 929. V roce 1929 se proto konala ohromná akce milénia smrti patrona české země, stejně jako ve Staré Boleslavi, kde se ten čin stal. Teprve po důkladném zkoumání všech textů, datumů v kalendáři a dní v týdnu, ale také astronomických pozorování a záznamů, dospěli historikové a badatelé k roku 935 a já se domnívám, že tento rok je správný. Nejstarší latinsky psaná legenda Crescente Fide Christiana uvádí, že Václav byl s největší pravděpodobností svými špehy u Boleslava varován, že se tam někteří čeští velmožové chystají převzít vládu nad knížectvím, což tedy nebylo možné jinak nežli vraždou. Proto, když jej Boleslav pozval k sobě na hrad u příležitosti svátku svatých Kosmy a Damiana, přijel tam s neobvykle silnou a početnou družinou svých ochránců, dnes bychom řekli bodyguardů. Ti k hostině usedli tak, aby mohli kdykoliv proti komukoliv z ostatních účastníků zasáhnout. Původní plán totiž zněl, že Václava zabijí při hostině, což jim ale Václava družina znemožnila. Kristiánova legenda, to je ona nejstarší latinsky psaná, uvádí následující, cituji. Druhý den ráno, ještě před rozedněním, se Václav vydal na ranní pobožnost. Potkal cestou zpátky Boleslava a řekl mu, včera si nám pěkně posloužil, Bůh ti to oplať. Boleslav odpověděl, a dnes ti chci také posloužiti. A udeřil ho mečem do hlavy. Způsobil mu jen menší zranění, ale Václav mu vytrhl meč, odhodil ho, protože nechtěl prolít krev svého bratra. Boleslavovi družiníci poté Václava zabili. Konec citátu. Tak toto líčila legenda Crescente Fide Christiana. Jenomže zde jde o rozpor. V jiných legendách se uvádí, že po nezdařeném útoku Boleslava na Václava utíkal Václav do kostela hledat azyl, ale kostel byl zamčený proradným knězem sloužícím Boleslavovi. A v Kristiánovi se píše, že se již vracel z kostela. První staroslovenská legenda popisuje vraždu Václava podrobněji. Píše se tam, že v noci po hostině se spiklenci poradili s Boleslavem ve dvorci jednoho z nich Hněvsi, jak vraždu provedou. Po ranním setu obou bratří, který se měl odehnát v bráně hradu, přispěchal nejdříve Tuža a těl Václava do paže. Václav utíkal do kostela se tam schovat,
U dveří kostela jehož dveře byly zamčené, jej Tyra a Česta ubili a Hněvsa probodl mečem. Kněz Krastěj, který schválně zamkl, potom tělo přikryl. Pak jej Drahomíra odnesla do knězova domu, ošetřila a odnesla do chrámu. Pobožnost pak nechal vykonat Boleslav, povolav k tomu kněze Pavla, což byl zřejmě hlavní pražský kněz již od času Ludmily. A následovalo pronásledování a zabíjení Václavových stoupenců, včetně urozeného mužem Stiny. A zase několik rozporů. Jak mohla Drahomíra odnést Václava, když se ví, že byl velmi urostlý? Žena ho nemohla nikdy unést. Nespíše jej nechala odnést, ale kým? Vždyť podle legend tam byly jen Václavovi vrazy. A další nepochopitelná věc. Kde byli ochránci Václava? Již tehdy bylo zvykem, že vladař nikdy nechodil bez ochrany. Podle Kristiánovy legendy, která popisuje život svatého Václava, se píše a zase cituji. Vrahové svatého mučedníka rychlou jízdou do Prahy pospíšili a všechny jeho přátelé rozličným způsobem krutě zahubili a jejich děti zaživa do hloubi řeky Vltavy potopili. Konec citátu. Některé pozdější legendy uvádějí, že při zabíjení všech sloupenců Václava, neboť tím si uchvatitel trůnu vždycky v té době zabezpečoval, aby neměl eventuální legální adepty na trůn, byl zabit i syn Václava jménem Zbraslav. Jak byl zabit? Ovšem syn se do křesťanského obrazu světce nehodil a tak se o něm zkrátka nepsal. V celé této události mělo dojít u dnes již nezachovalého kostelíka svatých Kosmy a Damiana, který připomíná krypta stejného zasvěcení pod dnešním kostelem svatého Václava. Před 30 lety probíhal při plynofikaci města Staré Boleslavy rozsáhlý a důkladný archeologický průzkum. Při něm byly objeveny základy malého kostelíka nacházejícího se v blízkosti brány do hradu Boleslavova, tedy akropole města. Pravděpodobně se jednalo právě o původní kostel Kosmy a Damiana. Byly tam kamenné základy a jenom potom byla stavba dřevěná. V jeho blízkosti také archeologové našli meč z Václavovy doby. Základy někdejšího kostelíka jsou nyní barevně vyznačeny odlišnou barvou dlažby. A nyní se podívejme, jak celou vraždu vysvětluje historika spisovatel Vlastimil Vondruška. Ten uvádí, že se skutečně konalo spiknutí proti Václavovi, ale samotná vražda zamýšlená nebyla. Došlo k ní zřejmě takto. Václav šel ještě za rozedníváním na ranní mši spolu s Boleslavem. Za nimi šli ku podivu jen osobní strážci Boleslava, Václavovi nikoliv. To je podivné. Cestou se bratři rozhádali o politiku. Václav byl smířivý k Němcům, přesněji Sasům a platil jim tribut. Boleslav byl proti podanství k Sasům a chtěl to řešit bojem za nezávislost knížectví. Zdětlivý Boleslav se neudržel, vytasil meč a plochou stranou jim udeřil Václava do hlavy. Větší a silnější Václav meč Boleslavovi velmi lehce vytrhl, nejdříve se rozmáchl, aby mu ránu plochou meče oplatil, ale pak si to rozmyslel a meč odhodil. Jenomže bylo šero. A o kus dále jdoucí ochránci včeru viděli, jak Václav zvíhá meč nad hlavu a usoudili, že se chystá Boleslava zabít. Rychle přiběhli, na nic se neptali a Václava zabili. V podstatě omylem. Následné zabíjení stoupenců a příbuzných Václava bylo jen obvyklým a nezbytným krokem k zachování vlády následníka. Vlastimil Vondruška netvrdí, že to právě takhle muselo být. Nabízí pouze jinou věrohodnou variantu. Jelikož v legendách existují podstatné nesrovnalosti, dodnes není zcela jisté, jak ke smrti Václava vlastně došlo. A ještě jedna zajímavost. Zatímco o životě, zázracích a světecké činnosti Václava se Kosmas rozepisuje ve své kronice na mnoha stránkách a je známo, že byl mnohomluvný, o samotné vraždě napsal pouze několik vět. A dost.
proč? Musel být přeci nalezen zloduch, jako protivná strana světce, protipól světce. A tak se o zabití Václava raději příliš nerozepisoval. Svatý Václav se tak stal prvním světcem českého původu, příslušníkem první dynastie panovníků rodu Přemyslovců, symbolem české státnosti a patronem české země. Jenže prvním, kdo zvýraznil Václavovu význam, byl podle katolíků a jejich legend sám vrah Boleslav. 3 roky po smrti bratra nechali ho ostatky převést na Pražský hrad a nechal je s velikými obřady a velkou slávou znovu pohřbít. Církevní legendy praví, že to bylo jakési Boleslavovo pokání. Ale za co? On přece nevraždil. Ani nedal příkaz k jeho zavraždění. Nebylo to náhodou, protože chtěl tímto aktem uctít přemyslovského knížete a svého nevlastního bratra? Nechtěl náhodou přispět ke snaze, která se objevila hned po Václavově smrti, aby byl kanonizován? České knížectví dosud nemělo žádného vlastního svatého a nechtěl k tomu náhodou kníže Boleslav tímto aktem přispět, aby se zvedla prestiž českého knížectví? To vše jsou otázky, na něž již sotva nalezneme odpovědi. K jeho prohlášení za svatého velmi přispěli i o několik desetiletí mladší církevní legendy, které navíc projevují dvojí význam svatého Václava. Jako světce na jedné straně, vyznačujícího se snad všemi křesťanskými cnostmi, a na druhé straně jako symbol vládce přemyslovské dynastie a celého českého státu. Toto dvojí pojetí Václava se v různých podobách a proměnách objevuje po celou následující historii prakticky až do dneška. O světecké činnosti a jeho zázracích si ale povíme až příště, opět v neděli.